boy's mother is dead. She wanted us to spread her ashes on the highest peak in all the realms. The gods of these realms don't take kindly to outsiders, trust me. You are God. Leader of the Vanir, once yes, but no longer. There's only one person alive who can get you where you need to go. First, you need to cut off my head. Odin's eye is on you, brother. Especially now that you've taken to killing his kin. When I came to these shores, I chose to live as a man. But the truth is, I was born a god, and so were you. We can do whatever we want. There are consequences to killing a god! Mother. No, back off, Kratos. This has nothing to do. No! No, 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 my boy! My dear, sweet boy! It's Mulder. Look, she was a giant. I'm a giant. I guess there's just one thing I don't understand. The giants called me Loki? A question for another day. Halo a všem a vítám vás na začátku naší nové herní let's play série na God of War Ragnarok. Včera 19. září septembra pro Slováky tato hra vyšla na počítače. Nějakou dobu potom, co se odbyla premiéru na PS-ku. Zhruba 2 roky zpátky jsem tady nahrával God of War původní. Tady jsme měli krátké shrnutí děje, co tady hra nabízí. Pojďme se podívat. A nebudu vám asi procházet tu nastavení, ale tady jenom zvuk na pozadí zapnuto. Ukazatel směru, ne, to chci vypnuto. Tak. No a můžeme jít na novou hru. Ale tuhle tu hru projdeme od začátku do konce. Doufám, že se mi povede dát na 100%, jako se povedlo u té první hry, kterou jsem tady měl ze záznamu streamu. Jinak pro mé věrné diváky, pokud vás vním trošku jinak, možná takový chraplavější, je to kvůli tomu, že dneska jsem byl na hokeji a trošku jsem se tam zařval na celý zápas. A jelikož jsem nechodil na přípravný zápasy, tak se to na mě možná trošku podepsalo. Takže jestli zním trošku jinak, je to kvůli tomu, že jsem křičel na hokeji. Pojďme si dát novou hru. Dej mi příběh. Nope. V žádném případě. Tohle to je prostě easy mode. Dej mi milost, to je příběh a boj. Čili chtějí příběh a trošku toho boje. Rovnováhu. To z klasické normální nastavení obtížnosti. Neměj se mnou slitování. To už je silný boj. No a God of War. Můžete si to zapnout jenom na začátku, když si to snížíte, už si to nemůžete vrátit zpátky. Dáme si rovnováhu stejně jako v Horizon Forbidden Westu. Co já nemám rád u těchto her, je ať už je to, hrajeme za Krata, hrajeme za Geralta, prostě za někoho, kdo je známý, že všechno rozseká. Tak když pak má prostě nějakou legendární vylepšenou zbraň a potřebuje 10 zásahů na to, aby porazil svého protivníka, který je klasický základní nepřítel. V případě Geralta je proti němu bandita v hadrech s rezavým mečem. A Geralt potřebuje se super ostrým zaklínačským ocelovým mečem a 10 ran, aby ho zabil. A ten sedlák, bandita, ho zabije na 2 rány s rezavým mečem, když Geralt má nejlepší zbroj. Takže proto si dáme rovnováhu, ať je to krásně vyvážný. Aha. Tak tohle jsem... Tady se to nějak nezapamatovalo. Tady jsem měl mít nastavený, že to, že... Když se přepnu z monitoru, takže mi to nebude dělat přesně tohleto. Grafiku necháme na střední, kalibrace obrazov.
Já jsem totiž jenom chtěl udělat to, že jsem chtěl vypnout kameru, no. Tak tohle je na prd. No co, tak to vypnu takhle. Next. Home. The storm is getting worse. I'll get them ready. OK, tak očividně jsme v gameplay. Aha, já chci kouknout na nastavení. Já se chci kouknout, jestli to tady máme. Vyznačená schopnost zbraně R-ko, OK, Atreus tohleto. Mířit pravý, lehký tady, těžký ano, super. To je ono, primární zbraní, jasně, 1, 2, 3, 4. Zaměřící je střední, jo. Dobrý, máme všechno tak, jak bychom měli mít. Vrať se domů. I hope Fenrir got some sleep. Maybe he'll be ready to eat when we get home. Yes.
quite sick, Atreus. I know, but he was a little better yesterday. Until he wasn't. If he keeps eating, I'm not giving up on him. Dobrý přístup Atrošek a svýmu mazličkovi. Tak Atroš nám trošku vyrostl od první hry. Už to není malej klukčík. Je to? Yes. Is it hurt? A ty vole, sorry, já zapomínám, že tady to nemůžu dělat během tohohle. Ty vole, to mě sere? Kde to je tady nastavení? Celá obrazovka, to je generální škálování, to nepotřebujeme. Že by to bylo tady fakt kalibrace obrazovky. Kvalita, jasně, generování. Celá obrazovka. O, fuj, to jsem nechtěl. A sorry. Proč mám rozlišení úplně na hovnu teďko? Hra, dej mi rovnováhu, klasik. Sorry, že to takhle tady hledám, ale... Ha. Velikosti jako malé stačí. What the fuck? No ale tady prostě by to mělo být a nevím, proč je ta grafika taková divná. No nic. It's her. The state is not far. Get ready. Okay. Zajímavá interakce s Freyou. She wouldn't give up that easy, would she? She never does. Stay alert. Já, takže asi se mám očividně vyhýbat. Takže jde pro nás Freya. A je nasraná, že jsme jí zabili senátora. Okay. Dala mi poškození. Look out! The trees, they're coming down. Okay, cool. That was too close. Now they've just got some OK, cool sekvence. To bylo porušeno, když si nakácel stromy na pohřební hranici svojí ženy a matky Atroše. Ty vole, Freyo, ty ses nějak nasralo. Atrej, kde máš luk? Do piče. Dave, we made it. Let us go home. It's Becky, Svana. Up. Becky a Svana, vlčci. I'm sorry I couldn't take the shot. I did not wish you to. I keep hoping she'll let it go.
You saved her life. I killed her son. There is no letting that go. Yeah. I guess killing Baldur really did bring on Fimbulwinter. Never stopped snowing after that day. Think it's ever gonna get better? Someday. But the worst is still ahead of us. We must be strong. Oh yeah. A domové, sladký domové. Jako na to, že kratěte, že tě probodla nejspíš do srdce. Vypadáš jako rybička, kamaráde, jeden spartanská. Jako rybal rovnou. Ředitel. Vrchní režisér. Ale kraty, tyhle, proč se mi zdá, že se seká ta webka? Kraty, kde máš čepele chaosu? No a máme to tady. Můžeme se pohybovat. Tady mají holky kotce. Jasně, sekerka. Hodit, přivolat, hodit, přivolat. Lehký útok. Tady nějaký kombička se asi teprve naučíme. Takže čtvrtý kombo. Co heavy útok? OK, druhý kombo. A máš charge útok? Vypadá to, že ne, kdyby šel takhle. A vypadá to, že jsou jedna navazující komba. Jasně, rolling. Dobře. OK. I don't hear him. He always says hello. Atreus. Fenrir. You okay, boy? Fenrir. To není vůbec neznámé jméno. Takže takhle podrží se specialitka sekerky. To vypadá jako runový útok. A je, tady už mě to nechce pustit. Tady už mě to nechce pustit, už se to uzamklo. Dobrý, takže. OK, takže nám vrátíme permafrost. A vypadá to, že to je úplně stejný na oba typy útoků. Dobrý, tak to jsme se dostali. Běha, jasně, running attack. OK, já tady teďko prostě jenom... Jasně. Jo, počkat, vlastně tady je bez zbraněj možnost. No, se štítem, jasně, takže takovýhle lehký kombičko. Spartan kick. Tak rád. Jasně, to je kryt. Zajímavý. Ukáž sekerku. A furt se překlikávám. OK. Dobře, ale já bych chtěl hodit. Jo, tak to ne, že byl předtím dovednost v jedničce, že člověk hodil sekeru, přivalí a pak udělal skok. Jo, takže nás to tady směřuje ke koci s Fenrirem. It's okay, boy.
I know. I missed you too. Where's your food? You still hungry? Come on, boy. You need to eat. Eat. Why? Too big? Still eating, he wants to live. He's dying. You're a good boy. A brave boy. Fast and strong. But you can rest now. Okay? I'll be okay. You can let go now. You have to let go. Sofna. Afra. Desu. Sofna. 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 Train. What? No. It's the middle of the night. Night does not stop our enemies. Why? What for? Pranking is all we ever do, ever. It's not enough. We can't hide forever. We do not hide. Prepare for a fight for which we are not ready. We'll go. Time is running out. The prophecies say Fimbulwinter leads to Ragnarok. War is coming. Whatever Loki's supposed to be doing, he's supposed to be doing it now. My story doesn't end hiding in these woods. I should be out there, finding out who I am, who Loki is. I will not allow you to pick a fight with gods. I don't want to fight anyone. I just want answers. And if those answers lead to war with Asgard? Maybe that's what Mother wanted. You do not know what Mother wanted. Looks like we never will. Moment alone with Fenrir before I bury him.
recognize that dour expression anywhere. Care to tell me what went wrong? The wolf is gone. Oh, no. Not Fenrir. How's the lad taking it? Not well. He goes to bury him. Oh, damn it. All right, brother. Good night, then. Kratos? Are you joining me? Fair. Are you ready? Jo, tak tady už hrajem. No, na základě toho, co se stalo, tak bych řekl, že Kratos asi sní. No a to je Fey. Kratova druhá manželka. Fresh kill. At least it didn't suffer. Hmm. Want to decipher your grunting? Tell me your thoughts. We hunt the predator. A wolf. Yes. Predators kill. It is the natural order of things. Your words are misguided. Shh. Approach slowly. It's okay, little one. We want to help. Don't we? No, don't! Come on. The sick wolf we found beyond our stave. He found his way inside. As I said he would. We should have acted. It was not our concern. Now it is. The problem doesn't have to reach our doorstep for it to be our responsibility. If we have the power to limit the harm it could cause, we should act. Who are we to hide and do nothing? We are not hiding. Yep. Bring your Fey. Gonna make me pick that one up? Good boy. Krate, prosím tě, řekni mi, kolik lidských žen by bylo jen tak schopných odhodit takovejhle strom. Jako vážně ti nedošlo, že tvoje manželka musí být něco trošku víc, když jen tak odhodí něco takového? Nebo jako to se ti jenom fakt zdá a... Tady máme vlčíka.
Nemáme fej. OK, tak očividně máme jít k Lučíkovi. Tak se mi to zdálo. Where's Atreus? Hence my bellowing. He never came back from burying the wolf. It's been some time. He cannot be far. My mě spak na opase. Ale kde jsou naše dvě holky? Čepele chaosu. Sleduji Atroše, jo? Mimír! Nejchytřejší člověk na světě. Jo, zase to píše Atreus jako obvykle. Tady si nepamatoval to. Speky a Svarna, jasně. Svana, a sorry. Speky a Svana. Jo, takže tyhle dvě vlčice nám táhnou to, táhnou Sáně, Fenrir, no. Fenry, ne Fenrir. Mám i Fenrir, ne? Já myslím, že všichni říkají Fenrir, jenom my tady máme Fenry. OK. No, Kratos je rád, že vidí, že v Atrošu jede soucit, super. A fej. Matka Lokiho. Atroše. A tady se tu samozřejmě budu říkat, protože jak jsme viděli i v tom recapu, tak prostě tady se pracuje s tím, že všichni víme, co se odehrálo v God of War prvním, proto jsem nechal projet i ten filmeček. Prostě tady to, co bylo v první hře, se stalo, to tady budu říkat, neberu ohledy na nějaký spoiler, je to sequel, je to vaše riziko. Pokud chcete vidět to bez spoilerů, nebo s ne tolika spoilery, tak se koukněte na ten můj let's play, na ty moje záznamy ze streamu, máte to tady, je to sice v horší kvalitě, že to je stažený z YouTube, ta z Twitche, uploadnutý na YouTube, takže není to jako kdybych nahrával let's play samotný, ale získáte tím aspoň představu, o čem se tady bavíme. Počkej, to není psáno Atrošem. Tohle je psaný Kratem. Ty vole, aha. Stigují něco do cvaklu, bacha na to. Ježi, vidíš, se zápisník psal Atroš. Tady to píše Kratoš. OK, zajímavý. Nepřátelé. Jasně, Freya. Vanská bohyně. Která chce pomstit Baldura, kterýho jsme tak trošku zabili. Mimochodem, možná jste si všimli, že Atroš furt tady vlastně nosí hrot šípu, který zbavil nesmrtelnosti toho. Baldura. Což je takový pěkný. Poklidné řešení naší situace nevěřím. A Krate, ty nikdy věříš v poklidné řešení jakékoliv situace? Nebo se spíš snažíš o to, aby byla poklidné a stejně to skončí tím, že toho boha zabiješ? Což jako je pro Freju špatná zpráva, jo? Protože jako nikdo není větší bohoběc než Kratos. Baldur. Ne jo. Ale tak má aspoň svoji bránu, tak co už. Jeho osud by zůstal stejný, no nevím. Třeba bych se dokázal zmínit jako ty, Krate. Magni a Módy. Synové Thora. Mimochodem, Magni jako byl arrogantní, ale tenhle mi přišel víc sympatický než Módy.
To zabil Atroš, tohle Kratos. Hlavně se mi líbí, jak prostě v God of Waru tam je. Slyšeli jste to, jak říká Sindri Trpajslík? Slyšeli jste to? Midgardem se žene módy a slibuje smrt tomu, kdo mu zabil brata. Shit, to jste byli vy dva. Když si uvědomí, že módy ho zabili a Magni ho zabili Kratos Atrošem. Yep. OK. Zdroje. Žádné zdroje. Bestiář. Lekce. Jasně, pohyb. Obrana, bojová kamera. Líbí se mi, jak se to vždycky jako zaměří ten text. OK, stavové efekty. Jasně, Frostbite, čili budeme pomalejší. Nebo nepřítel. Ohýnek. Elektrika, to bude mít hlavně asi Atroš. Otrava, síla o 1, OK. Omámení, krátková zábrať, jasně, čili stan, takže jasně. Nemáme dohled, sonium, jako Aloy, když prostě jí ohlušil někdo, nebo znehybní tvar. Kouzlo, ze své nebo šíří efekty, zajímavý. Bifrost, to je to modrý, co si Kratos má u opasku. Fialové poškozvení. OK, to je něco novýho, Bifrost. Společník, ha, kde je společníka? OK. Zajímavý. Baldur's chasm is too unstable, brother. The lad wouldn't try it. Jo. Tohle tady udělali ten Kratos s Baldurem, když se poprvé prali, že by byl tamhle? You suppose he took a shortcut through the realm between realms? No, the stones have not moved. OK, tak ho máme najít, očividně. Jako je mi jasný, že máme jít... Jo, ten, že by šel tamhle tudy? Brother, I'm quite certain he never came inside. Že by byly furt tady pod podlahou schovaný čepele chaosu? Počkej, já... Jo, tady je jeho postýlka. Nevyrostl už z ní? OK, líbí se mi, že jak já to mám tady nastavený, takže očividně... You don't suppose he was training in the middle of the night? I suggested as much. Did you? What on earth for? He was... breathing. Oh, Kratos. I know you're trying. Okay. Takže tady mají training ground. OK. Ale Atroš očividně trénovat nechtěl, no. Je překvapivý. A tady můžeme si vyzkoušet házet sekírku na cíle. Jinak se zavěděl, jestli tady jsou nějaký valkýry, jako v první hře. Samozřejmě máme tady proti nám královnu valkýr, jak říkám. No shit about spoilery z první hry. Freya je královna valkýr. Než to po ní převzal Sigrid. OK, takže musíme jít tudy. Let's see. Tracks heading down to the frozen river. That's most likely where he did the burying. Fire's dwindling now. Where else could he have gone from here? So holky. He crawled through here. OK, tu se proplázel, takže tady nám to řekne, že tudy očividně nešel. Locked. Aye. OK, takže takhle kotouly, jinak je to. Stisknutím i provedeš tisknutí to. Takže Kratos tady objevuje prostě ten systém. Even for you. Nightmares? I dream of the past. Almost every night. Ah, the bad old days in Greece? No. It feels like Faye is trying to tell me something. You don't mean to say you're talking to ghosts again, brother? No. But it is something more than memory. OK. Jako tohle je pěkný. Fakt jako pěkný ten úvod do toho. Tak tady nám to řekne, že Ečkem to přeskočíme, jasně.
Zajímalo by mě, kdy získáme čepele chaosu. Use your words, brother. The track stop here. Slave it on, dude! And we're not alone. OK. Co vy jste? Pěkně. Nevím proč. Proč chci... OK. Nastavení. Tady jsem se teďko soustředil, aby jsem trošku měl tohleto. Tak, potřebuju na spodní tlačítko myši, aby udělal. Tak existuje tady tady. OK, takže očividně se mi útok vrátit nepovedlo. Ten tak, ukáž. Špatně. Asi tohle bude skill za to. Počkej, tak sklání. Pojď, dej mi ránu. Dobře, můžeš to zkusit znova. A. Špatný ode mě. Pojď, dělej. Ne, nemůžu mě ránu tím. Blasted raiders. They should not be this close. We should check on the protection, Steve. There's a tree up ahead, yeah? Tak, jasně, tudy takhle jít. Jo, ale tu jsme přišli, takže tady je nic. Takže nájezdníci plenitelé byli to, myslím, v první hře. Jasně, tady máme life gem. Well, you were right. The stave is broken. Explains our trespassers. What happened here? No. Tak pro začátek je tady mrtvý medvěd. A bear, mauled. By what? A larger bear, wounded. The fight destroyed the tree. We must find Atreus. Aye. Between the savage beasts and marauding raiders, he may have sought shelter. Follow the trail. We'll find him. Okay. Stopa vede doprava, ale tady je cesta vlevo, která vede tam kamto. Většinou tady v těchto bednách byly schovaný itemy v jedničce. Aha! Ah. Trails on the other side of that gap, if you can clear the way. Epak. Nevím, co jsem to trefil. Něco tady rozebávám. Jo, máme svoji baterku, to je super. Vypadá to, že to funguje líp než jiný. Uvejloj. Něco můžete teda rozbít, ale netuším co. Jasně. Any idea what could have made the lad wander off? We argued. He accuses me of hiding from Odin. Eh, only sensible to keep a low profile after killing three of his kin. A reckoning will come. That is why Atreus must learn to survive on his own. Oh, this is about that prophecy. Just because the giants had you dead on some wall full of otherwise accurate predictions. I do not believe in prophecies. Well, good. Tam je truhlička, tu chci truhličandu, pojď. A očividně ono se má i tamhle tudy.
Očividně je jedno, kudy půjdu, protože mě to tudy stejně vezme. Stříbro, jasný. Hlavní cesta je tady, ale jak říkám, tohle chce prozkoumat pořádně. Truhličanda, boom. Kratos už přesně ví, kde to stříbro je. Budeme muset vylepšit gear hodněkrát, aby jsme získali víc lootu a všechno. A co jsem... I'm skeptical by nature, though we have seen things that defy explanation. So, speaking as the smartest man alive, I've no bloody idea. Tam někdo mluví. Tam někdo kurva mluví. Ale co se mi líbí, je, že tohleto není nic jiného než načítací obrazovka, dámy a pánové, aby hra měla dostatek času na čísle. Takže tady potkáme nějakého kamaráda, oči. Plenitele, najít nic. Jasně. Tak, dáme pery. Tak, jeden, druhý. Kratovy zkušenosti, takže to bude rozdělený. Tak, co máme tady nahoře? A kamaráda. Kdyby mi pořádně čaržnul tady útok, no. Jo, takže to nás vezme zpátky semka. A tohle byl plenitelé z Helu, očividně. Protože jako se takhle hned rozpadnou. Ty vole, oni šli tamhle tudy, jo? Tak, pojď, dokončovačka, jo. Což je druhý způsob, jak to tady s motherfuckera má vyřídit. Po Kratosku, nás. Po Kratosku, kurva, násilně. Tak jak to má být. Tamhle je velká truhla. OK. Takže tudy. Tudy se dál nedostaneme. A všiml jsem se už drobných... To je člověk. Tohle je mrtvý člověk. Že je, tady mám občas FPS dropy při načítání oblastí třeba v té cutscéně. Ale God of War není open world jako Horizon Forbidden West. Jo, vrátit ránu Kratosu tu. Takže z mrtvých stala, ty vole, ty vypadají. Nájezdnický průzkumník, jo takhle, průzkumník. A to. Aha. Jo takhle, tak jsou to lidé? Thinking, brother, but Atreus can handle himself. You've taught him well. So he keeps telling me.
A to je ta velká truličana, což je ve skutečnosti hrob. No nevěří, ať se tam běží. Kovové, kované železo, jo vidíte, mrtvka. Jako nevím. Furt mi nějak to ovládání úplně ještě sedlo. And the trail leads into that cave. Well, we know where we are going. I'm sure we can find a quiet way in. Or you could do that. A proč mám takový pocit, že Atro šel na pomoc tomu medvědovi? Aby si našel... No. They have not been here long. Mám pocit, že je Atro chce novýho mazlíčka. Smrt ze zhora. OK. Drop from a vow. Takže se rozběhní se skoče ve vzduchu. Dostane ječní kopku. Jako je mi líto, že to, že Kratos nedělá ty dokončovačky rukama. Ale sekerou. OK, a řekl bych, že ta hra je poměrně hlasitá celková. Zvukové efekty bych dal. Takhle, reproduktor ovladače, ten má být na nule, ten nemám ani. Hudbu dáme takhle dolů. The trail goes through here. Leads deeper in. There will be more. Bude víc, ano, krátce to bude. Mohl bych mít autolůt, ale zatím ho nebudu zapínat, stejně jako jsem ho zapínal ve Forbidden Westu. Protože jako mi to přijde zatím lepší bez toho. A všechno rozbíjí, nikdy nevíte v čem se schovávají prachy. Tady už je taky někdo. What the fuck? No tohle jsem se asi tady mohl nechat, když mám plný hapka, ale... Co už? A jo, kraté. Učím tě běhat, já vím, sám nerad běhám. Já toho si můžeme vlastně zamrazit pomocí sekery. Bál mě nezajímá. No, pěkný, že má ten. Že má... Tak. Ale proti Kratovi to nemá šanci. OK, tak vypadá, že to je těch měněných berej, čbánek. Jsou hlavně prachy, tak. HPčka máme v plný. Akorát... Já bych chtěl HUDčko se pořešit, že bych ho chtěl mít furt zaplý. Grafika... Nevím, proč je tady fakt takový divný rozlišení, ale co už. Já nechci ultra. Zvuka titulky. Zobrazení. To je jedno. Tak to necháme, jak to je zatím.
Co tam hekáš? Lol. Zabil to na pát, jo? Jo, takže je dvě prakovnice. Dobře. Se mi líbí, že tohle to má být smrtelný pád. Jasně. Dobrý. Takže Kratos a Atros byl mít očividně oddělený XP. Well, that's for the best. Let's find a way out. A každý bude mít skill tree. Dá skill tree. Zajímavý, zajímavý. Kované železo, jasný. Perhaps Atreus came here seeking shelter. He kept moving when he saw the raiders, and the bear came barreling after. Impressive rampage, I'll give it that. You think the bear was chasing Atreus? Well, just as likely the bear was hurt and Atreus was chasing it to help. You know the lad. To bych řekl, že je pravděpodobnější. Už jsem k tomu dospěl i sám. A nic? A velká cena. Atreus, where are you? Méďa, béďa. Björ. Jasně, červený jsou neblokovatelný. Oh, grip útok. Jasně, zlutý je prolomení krytu. Uh-oh. Spartan Rage. Tak pojď, Méďo, Béďo. Nasral zkrata. Hulk smash. Kdo, Kratos nebo medvěd? Vím, že budu nachylený na proražení, ale to chci zkusit. OK. Byl bys tak hodný a nezavíral mě v kouře, kámo? Tak asi ne. Dostal ses mu do kožichu. Fuck? Atroši? Atreus. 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 Co kurva? What happened? You do not remember.
Mě se ta kurva velkýho medvěda zautočil si na futra. So sad. And then I was angry and scared. I remember running. There was a bear charging, and I charged back. That had to be a dream. Your emotions. They transformed you. I didn't know I could do that. You did not do anything. They overcame you. That is why we must not abandon your training. We do not know the of your abilities. It will be dangerous without discipline to control them. You've already taught me discipline. I need more than that. I need answers. Answers you don't have. Answers only your mother had. Answers she withheld. What if there was someone who could help us? Someone that could give us answers about the Giants and who Loki's supposed to be? Atreus! Wouldn't it help to understand what I'm becoming? Atreus! Listen to me. I might have killed you. Until you learn control, you will take more unnecessary risks. Inaction is also a risk. You taught me that. Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general. No! Wow, setkání s grizzlym bojů s medvědem. Nový záznam učení. Máme množství, když je kriticky zraněný. OK. Wow. Vrať se domů s Atrošem. Tady jako byl nějaký healing shooter, jo? Ale tady zatím nemáme. Služby, práce. Najezd na nájezdníky. Bronzová řeka. Jo, bronzová třída, stříbrná třída, zlatá třída. OK, zabít ti nájezdníky. Služby nic. Dámy a pánové, máme hočku natočeno. Doufám, že se vám úvodní hodina tady našeho let's play líbila. Pokud ano, budu rád, když mě podpoříte lajkem, komentářem, odběrem. Přece jsem malý YouTube kanál, takže každá troška dobrá. Děkuji vám za sledování. V popisku pod videem Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se přidáte. A v další videa, ať už to bude z God of War, jak na rogu. Asasína, vodka či jiné hry, jako třeba záznam z Elden Ringu, zase někdy. Aloha.